Vítejte v Gdyni, malebném městečku v Pošumaví mezi Klatovy a Domažlicemi. Blízko centra zde mám na prodej byt 1+1 ve velmi dobrém stavu. Je sluný, orientovaný na jihovýchod. Má užitnou plochu 31 m2 a patří k němu i sklep. Má zánovní okna s venkovními roletami. A pořídíte ho za méně než 2 miliony.